Rok 2012 byl těžkou zkouškou zejména pro duchovně hledající, protože byli přesvědčeni nenáhodou, že 21.12.2012 skončí jejich utrpení a budou vysvobozeni z okovů života v této hrubohmotné dimenzi z duchovních důvodů bylo nezbytné, aby tomu uvěřili, právě díky nim se i širší veřejnost dověděla o chystaných změnách, o transformaci lidstva, dali svá jména, srdce. Někdy i hmotné statky na oltář chystané změny, která nemá ve vesmíru období po zásluze je odměním období po tomto datu až do fyzického rozdělení na ty kdo budou vytrženi a přeneseni do vyšších dimenzí, do nové reality a na ty, kdo zůstanou zde, aby zobrazovali vítězství negativního stavu, slouží ke každodennímu prověřování myšlenek. Činů a postojů všech lidí bez výjimky nikdo se neschová před mým vševidoucím zrakem, znám každou vaši myšlenku, vidím do vašeho srdce, vnímám vaše vibrace, jsem absolutní a přesahuji vše. Co jsem stvořil a do nekonečna tvořím, jsem jediný zdroj života, nikdo jiný nemůže objektivně rozhodnout, kdo z obyvatel této planety zůstane, kdo bude odvolán, nic ještě není rozhodnuto. Každý má šanci se změnit, je to vaše právo i volba, pomáhám probudit co nejvíce lidských bytostí různými způsoby, každý má ve své DNA uložený program který spouští za určité konkrétní okolnosti vaše procitnutí s iluze této reality, ale záleží na vaší vůli, zda k takové aktivaci vůbec dojde, nikdo není předem vyloučen, odepsán nebo odsouzen k životu v negativním stavu, v Bibli se píše o knize života, která bude v tomto čase otevřena. Opět jde o duchovní význam, protože doslovný význam přímo odporuje mým zákonům. Jména v této knize života nejsou předem dána, tedy každý má možnost být součástí změny, každý si může zasloužit převibrování do vyšší dimenze. Aby už nemusel podstupovat utrpení v těchto zhoršujících se podmínkách, co proto můžete udělat, hledejte a naleznete, klepejte na bránu nebeskou a bude vám otevřeno, probuďte ve svém srdci lásku. Odpustte sobě i ostatním, protože nikdo není bez chyby, nesuďte druhé, nevidíte do jejich myslí a srdcí jako já, pán Ježíš Kristus, neupínejte se na majetek, peníze, různé pozemské požitky. To neznamená, že je nemáte využívat, ale nebuďte od roky těchto pomíjivých věcí, nezaprodejte kvůli nim svou duši, dáblu, neuctívejte zlaté tele, místo pravého boha, nemusíte žít v chudobě. Jako František z Asisy nebo Aneška Česká, nežádám od vás odloučení od rodiny, odchod do pustiny, ani celibát, žádám a prosím vás o vaši lásku ke mně, k planetě, která vám poskytuje útočiště a obživu. K ostatním živým bytostem, bez nichž byste dlouho nepřežili. Všichni tvoříme jednotu, jsme součástí celku, nikdo nemůže být dlouhodobě oddělen, protože jde pouze o iluzi oddělení od zdroje života. Umíte si představit, že utrhnete květinu a ona bude na věky čerstvá, krásná, plná života, jenom proto, že ji dáte do vázy s vodou všichni, kdo přežívají v zóně vymístění, tedy i zde na nule. Jsou takové utržené květiny, po chvíli začnete vadnout, ztrácíte původní krásu, svěžest, energii, vysycháte nejen tělesně, ale i duševně, protože pseudoživot vás doslova vysává jako pijavice či upír. Netýká se to jen vašich hmotných těl, která po krátkém čase zestárnou a umřou, ale i vašich duší, protože jsou také svázány se zkušeností tohoto odloučení ode mne, nejhůře jsou na tom ti. Kdo vědomě spolupracují s těmi nejtemnějšími bytostmi, jejich vibrace jsou tak nízké, že očistit se od všech nánosů zel a nepravd bude dlouhodobou a těžkou prací a není předem dáno. Jestli se vůbec podaří takovou bytost zachránit, až nebude existovat negativní stav a zóna vymístění, nebudou mít takové bytosti žádnou možnost pokračovat ve svém životě a proto jim ho odejmu. Aby jednotlivé elementy mohly být podůkladné, očistě vráceny a znovu použity při tvoření dalších sentientních bytostí v pravém a jediném stvoření v novém cyklu času. Vibrace každého jednotlivce jsou nejspravedlivějším a nejobjektivnějším kritériem při posouzení, zda je schopen žít v lásce, míru a spolupráci s ostatními, zda si zaslouží život v pozitivním stavu. Váš duchovní vývoj se neodehrává plynule a lineárně, ale ve skocích, nějakou dobu vstřebáváte zkušenosti, vyhodnocujete je a zaujímáte stanoviska, pak dojde ke kvantovému skoku vědomí kdy se posunete na další schod na spirále duchovního vzestupu nebo pádu, jak jsem už sdělil, nikdo není předem odsouzen k pobytu v zóně vymístění. Každý má svobodnou volbu se změnit a vysvobodit se z tohoto vězení, citát z Nové zjevení Pána Ježíše Krista, Boží rodiny, 16. kapitola, přídění lidstva, www.božirodina.cz.